Dobrý den, jste nároční. Vítejte v Milovicích. Dnes pro vás máme veliký byt, který ale spíš budete vnímat jako dům. Vlastní zahrada. Privátní parkovací místo. Bezbariérový přístup. A vlastní vstup do bytu, ale to není zdaleka vše. Jdeme se ohřát? Jdeme se ohřát. Byt je po kompletní a stylové rekonstrukci. Prodává se plně vybavený, dispozičně jde o 3 KK a má 93 metrů čtverečních. Tak se na něj pojďme podívat. Prostorný obývací pokoj s kuchyňskou linkou je krásně prosvětlený a včetně spíže má 35 metrů čtverečních. Co je, kámo? Proč jsi smutnej? Teď tady jsou tady bublinky. Chytí mě za prst. Lepší? Lepší. Dům se nachází v klidné části Mladých Milovic. V Milovicích jsou školky, školy, supermarkety, sportovní vyžití. Je tu prostě vše, co potřebujete. A nudit se tady rozhodně nebudete. Park Miraculum, rezervace divokých koní, zoo chleby, tůně Josefo, no a tankodrom, tak ten už jste viděli v minulém videu. Z Milovic to máte všude kousek. V Praze jste za půl hodinky, do Mladé Boleslavy to máte jen 25 minut a do Nymburka jen 15. Využívat můžete vlastní parkovací stání, vlastní dětské hřiště, zamilujete si i vstup do domu přes vlastní zahradu a to jsou všechno věci, které u dnešních bytových domů rozhodně nejsou samozřejmostí. A kdyby vám byt o dispozici 3KK nestačil, tak lze jednoduchým přidáním příčky vytvořit z ložnice dva dětské pokoje a rázem máte byt 4KK. Věřím, že se vám byt líbil a jsem přesvědčený o tom, že vám tady rozhodně nic chybět nebude. Tak mi zavolejte nebo napište e-mail a podrobnosti probereme osobně.